přijít po zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 274 linky F3 dopravce České dráhy ze stanice Budapešť Juga i Pánová s příjezdem ve 20 hodin 11 minut bude 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 274 service EX3 operated by Cheskin Dami from Budapest Migati Panova arriving at 2011 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 361 linky F6 dopravce České dráhy ze stanice München Hauptbahnhof s příjezdem ve 20 hodin 23 minut bude 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 361 service EX6 operated by Cheskin Dami from München Hauptbahnhof arriving at 2023 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RGR číslo 1016, dopravce RegioJet ze stanice Havířov s příjezdem ve 20 hodin 7 minut bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1016 operated by RegioJet from Havířov arriving at 2007 is delayed by 120 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RGR číslo 1016, dopravce RegioJet ze stanice Havířov s příjezdem ve 20 hodin 7 minut bude o 330 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1016 operated by RegioJet from Havířov arriving at 2007